Moje nejoblíbenější večeře na světě. Poké. S pěkně naloženým lososem, řetkvičky, vakame, hrášek. Miluju to. A navíc je to zdravý a vyvážený. Klasický pondělí, kdy absolutně vůbec nic nestíhám a teďka jedu za Iry, aby mi spravila prý nohy a kolena. A vlastně jsem vás zapomněla přivítat. Ahoj u nového vlogu. Metro, protože příkopy a parkování. A uvidíme, jestli tam dorazím pozdě. Tak jsem tady. A byla jsem tady včas, tady je Iry, která mě jde spravit a ty nohy říkala. Bojím se, protože minule to strašně bolelo. Tak uvidíme, jestli přežiju. Přežiju to? Nemyslím si. Nebyvážné živá. Jo. Tak já jsem doma z nápravy svých chodidel s Iry a řeknu vám, je to teda bolestivý, ale stojí to za to, je potřeba se o to tělo starat a tady už můžete vidět můj připravený jogurt s vločkama, s oříškama, s jahodama a s pistáciovým máslem dole. Jsem se nechala inspirovat těmi, zaostří se, nechala jsem se inspirovat těmi jogurty z rohlíku, který mi strašně chutnají, ale jsou jakoby hrozně kalorický, protože ten malinkatý jogurt má skoro 400 kalorií, tak jsem si říkala, že to určitě musí jít udělat méně kaloricky. A tady má taky někdo hlad a přišel se se mnou přivítat a pomazlit. Ahoj chlupáči, já ti taky dám granulky, neboj. Dobrý den, chlupáčku. Chcete papat? Já vám dám něco dobrého. Takhle rozbaleno, nemůžu se dočkat, až si ho dám. Tak já teďka vyrážím na Embody. Držte mi palce. Takže zpátky na místě činu a kdo je zvědavý na výsledky? Já nejvíc. Takže okamžik pravdy, tady s Margaritkou. Zapínáme výsledky. No tak já myslím, že dobrý. Hodně dobrý, hodně dobrý. Ukážeme si, jak to bylo minule? No klidně, no. Přetočíme. No tak bych řekla, že dobrý. Mm. No nejlepší. Mm-hmm. Nejlepší, velká gratulace. Ano. Svaly. Nejlepší výsledky ever. To jo, no, tak asi dobrý, no. Ať to vidíš, ty dvě, hop. Ty Dčka, jo? Jak to vidí? Vidíme to Dčko tady? Ano, ano. Vidíme to obrovský tady? Mm-hmm. Jo, tak to je velký progres. Je to obrovský progres. No, tak já si myslím, že parádní. Výsledky! Tak já jsem teď byla na Inbody, což jste viděli. A taky jste viděli, že mám radost z výsledků, protože ty výsledky jsou podle mě fakt jako skvělý. To je vždycky tak dobrý pocit, když vidíte, že ta vaše práce, kterou jste do toho vložili, byla oceněna. Já vám to teda i tady takhle natočím, kdyby to někoho zajímalo, ale ty výsledky jsou za mě, pro mě osobně, naprosto špičkový. Já už vlastně nemám kam dál hubnout, ani už vlastně nechci dál hubnout. Tady je třeba vidět ten progres teďka za těch posledních, kolik to je? 8 měsíců, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 7 měsíců tím pádem, takže asi v pohodě. Jediný co, tak chci nabrat ty nohy a ten zadek, protože mám relativně dost svalů na vršku těla a potřebuji ještě nabrat ten zadek, abych tam právě vyplnila tu povolenou kůži. A když si vezmu vlastně s čím jsem začínala a čeho jsem vlastně vlastním úsilím byla schopná dosáhnout, tak mám za sebe radost a měla by to být i motivace pro vás, že to prostě jde, že to jde, že i když nejste Barbie a zrichtovali vás vaše děti, tak jde to napravit. Už asi nebudu nikdy celá taková jako celistvá a sametově hebká a hladká, pořád budu mít celulitidu a strie, ale i tak prostě se teďka cítím velice dobře. No a já teď tady čekám, protože se tady vyhrnu, podívám se, kolik je hodin. Já tady teďka čekám, protože jdu na nechty. A jdu teda k někomu jinému, protože mě se ulámaly všechny ty špičky a ty růžky a doufám, že to teďka bude jiný a lepší. Ale absolutně netuším, co si dám za barvu. Netuším. Takhle teda vypadají mé nechty před. Na úplně všech nechtech, půlku z nich jsem musela zapilovat, protože to teda vypadalo úplně tragicky. Tak doufám, že tentokrát ten výsledek bude lepší.
A tady máme zásilečku od Grizzly. To se moc těším, co tam bude za dobroty. Ano, já jsem běžela po schodech dolů a proto jsem takhle strašně rozcuchaná. Mně vlastně došlo, že já jsem vám tady doma neukázala ty nehty, že já jsem vám to ukázala na Instagramu, ale neukázala jsem vám to tady. Takže, abych učinila všem náležitostem zadost, tohle je výsledek, ty nehty jsou nádherný. Podívejte se, jak se to krásně blíští a třpití. Já nevím, jak vám to mám ukázat líp, abyste viděli tu nádheru, protože oni jsou tak blištiví, že to ani ten foťák není schopný zaznamenat. Prostě jsou nádherný. Takhle z dálky vypadá jako klasicky, ale když se přiblížíte, tak jsou takhle božsky nádherně úžasně třpitivý. Tak mi držte palce, aby se mi tentokrát neuloupali a vydrželi. A zůstali takhle božský a nádherný celou dobu, co je budu mít na nechtech. Tak já teď utíkám do fitka za mojí trenérkou, která se na chviličku vrátila z Německa. Takže kam se přestěhovala, takže už spolu nechodíme tak často. Teďka je tady, takže jdu za ní. A stal se normálně zázrak, protože jsem si nezapomněla ani boty, ani ručník, ani lahev na pití, ani sluchátka, což je naprosto jako unikátní, protože jak chodím do fitka normálně, kde máme ručníkový servis a kde mám skříňku, mám tam nechaný boty, tak vždycky, když jdu kamkoliv jinam, tak si zapomenu minimálně ručník, někdy i boty a většinou sluchátka jako bonus. Tak tentokrát ne a já běžím. Manžel čte dětem pohádku, já edituju nové video, nový vlog a taky jsem vám chtěla ukázat výsledek dnešního tréninku, abyste viděli, ano, prostě ty hodinky furt zasínají vždycky, když to natáčím, tohle byl dnešní trénink nohou a zadku. Teď mi volalo nějaký neznámý číslo a ozvalo se, dobrý den, tady kurýr, vezu vám dárek. Tak říkám jo, tak já si pro něj jdu. Jsem zvědavá, co to je za dárek. Já jsem teď 2 hodiny stříhala Reelska a dělala nějaký věci na Instagram a říkala jsem si, že vám musím ukázat ty nádhery, co mi dorazily včera. Protože, pane bože, to je absolutně neskutečný. Já se jako obávám, že tenhle vlog vyjde ve chvíli, kdy už teda to nebude úplně aktuální, ale i tak vám to chci ukázat, protože já mám prostě slabost pro tu Balmain parfumaci. A oni mají teďka kolekci Heritage, kde je mimo jiné i tenhle vlasový parfém Kardamom 1974, který voní tak neskutečně, jakože tak neskutečně. Pane bože, to je fakt jako úplný zázrak. Je to teda rozhodně za mě víc jako níž vůně. Určitě bych neřekla, že to bude úplně pro každýho. Řekla bych, že ta klasická Balmain parfumace bude víc jakoby pro všechny. Tohle už je opravdu jako níž vůně. Pane bože, tady to tak nádherně voní. A teďka právě je akce, že k nákupu produktu Balmain nad 2900 dostanete tuhle svíčku právě v té parfumaci Kardamom 1974. Tady to tak nádherně voní jenom z té nezapálené svíčky, to je fakt jako neskutečný. A já používám ten vlasový parfém Balmain. Já už jsem vám to i několikrát ukazovala, jak ho používám, že já se ho vlastně nastříkám na kartáč s těmi tančími štětinami a potom ho rozčesávám ve vlasech, protože Balmain nemá jenom vlasový parfémy. Oni mají vlastně v tom složení pečující složky, to znamená, že vy o ty vlasy zároveň pečujete. A tahle vůně, ta se jako stává teďka rozhodně mým favoritem a tohle budu prostě pálit s velkou láskou. Ta vůně je fakt jako nádherná. Ale ještě vám dlužím jeden unboxing a malý sneak peek, co bylo v té taštičce od Estée Lauder. Jsou tady teda 2 novinky, přičemž si to tady odložím, přičemž ta jedna z nich je tenhle nový, ne concealer, ale skin sealer. To znamená, že to bude pravděpodobně korektor. Celým názvem je to Futurist Soft Touch Brightening Skin Sealer. A je to teda jako korektor,
ale má v sobě vyloženě pečující složky. Je to stejně jako s tím skin tintem, protože on má hydratovat, má vyhlazovat, je to vlastně jakoby skincare, ale zároveň to má být rozjasňující korektor pod oči. Na ten se teda velice těším, já určitě vyzkouším a 100% vám natočím i třeba nějaký reelsko na Instagram, protože na tohle jsem hodně zvědavá. A měl by být právě takhle do dvojice s tím Futuris Skin Tint Serum, což je vlastně úplně ten samý produkt, kdy máte sice jakoby make-upový produkt, máte jakoby tint, který sjednocuje pleť, ale je v tom tolik skincare, že to vlastně jakoby je skincare, která je mírně zabarvená, protože tam jsou doopravdy složky jako kyselina hyaluronová a tak podobně. Na tohle jsem teda opravdu jako hodně zvědavá, protože konzistence toho skin tintu je velice zajímavá. On je jakoby rozjasňující, ale zároveň není mastný a na té pleti velice, velice dobře drží a je velice přirozený. Tak mě právě hodně zajímá, jestli ten korektor bude vlastně jakoby podobný v tomhle. A ta druhá novinka, to mám opačně, ta druhá novinka je tahle tuška. Tuška to teda vlastně není, protože to je 3 v 1, kdy vy máte tady tušku, potom tady máte takovej ten jako pudrovej prášek, kterým si vyplňujete to obočí a na té druhé straně máte klasický gel na obočí, což mi přijde fakt zajímavý. All-in-one styler Brow Perfect 3D. All-in-one styler, kdy máte vlastně opravdu jako všechny ty produkty, které byste mohli potřebovat na nalíčení obočí v jedné tušce. Já jsem dostala 06 Light Brunette. Ještě vám teda ukážu ten odstín, jak vypadá. Tady nahoře je takhle tuška. Pod tuškou si odšroubujete ten pudr s takovou jakoby houbičkou. Ten pudr je tady dole a v něm je vlastně ten aplikátor, ta houbička. A na druhé straně je průhledný gel na obočí s menším kartáčkem, ale jak můžete vidět, je to takový jako miminko, je to opravdu mini gelíček. Jsem zvědavá, jak dlouho to balení vydrží, to je vlastně jakoby moje jediná obava, protože pokud to bude dobrý a budete to opravdu používat každý den, tak si říkám, kolik tam je toho gelu a jak dlouho potom to balení vydrží, ale já jsem teda popravdě nekoukala, takže třeba ho je tam standardní množství nacpaný takhle, že to je prostě úplně plný, když to v jiných gelech to třeba nebude tak plný. Rozhodně se na to podívám a v nákupech a PR balíčcích, až vám to budu oficiálně ukazovat, tak vám řeknu všechny ty podrobnosti a náležitosti, které byste měli vědět. No já jsem se vám moc neukazovala, natáčela jsem jenom ty věci, protože nejsem nalíčená. Manžel vzal jako obvykle děti lézt na skály. Tudíž já jsem využila volný dopoledne pro svoje beauty influencerské věci, takže stříhání, editování, natáčení, focení, upravování, nahrávání a tak podobně. Strávila jsem tím celý dopoledne, trvalo mi to fakt jako několik hodin, než jsem dala všechny ty věci dohromady. Je to teda i proto, že to dělám teďka všechno najednou, právě proto, kdyby jsme náhodou odjeli během teď současných, nastávajících, blízkých jarních prázdnin na hory, tak to potom nebudu mít čas dělat nic, takže jsem to všechno chtěla udělat, než případně hypoteticky odjedeme, ještě když nemáme vybraný místo, takže já vlastně ještě nevím, jestli pojedeme. Každopádně jsem se nelíčila právě proto, že jsem začala rovnou pracovat, protože jsem natáčela nějaký skincare věci a taky proto, že se teďka chystám na pás, si zaběhat, ještě než se vrátí, snad to stihnu, ono už je 1:30, to je strašný, jak ten čas letí. Každopádně já jdu teďka běhat a uvidíme se v nějakým dalším záběru. Tak jsem přesně stihla 6 kilometrů a potom lehká chůze na závěr. Vyšlo mi to úplně přesně a teď už se teda vrátil manžel s dětma, takže já vařím oběd. A zároveň si potom po obědě dám nějakou mňamku. Tohle mi dorazilo z Grizzly. Tohle je jejich valentýnská. Proč se to neostří? Tohle je jejich valentýnská edice nějakých mňamek. Tohle jsou prostě mix oříšku. Já miluji ořechy. Vy ani nevíte, jak já miluji ořechy. Mám tady potom nějaký jahody. Potom je tady tahle Láska nebeská, limitovaná edice něžná, kde je kokos, čokoláda, jahody a koukám, že tady jsou kešu. No prostě strašně se na to těším. Tu jsem ještě nenačala, ale co vám chci ukázat? Je tenhle Love Chocolate Nuts, což jsou oříšky. My už je máme snědený, protože ty byly tak dobrý a dětem to tak strašně chutnalo. Já už to tady mám doma asi 4 dny, takže jsme během těch 4 dní chodili a ujídali a ujídali. A takhle, takhle přesně to dopadlo. Jsou tady 4, takže já si je pravděpodobně dám jako odměnu po běhu na chuť, protože lískový oříšek, bílá čokoláda
a malinový prášek, prostě to bylo úplně fantastický, co vám budu povídat. No a to, co jsem očekávala, se teda přesně stalo, zase balíme nahory a zase to je nečekané a rychle jsem teďka vyndala obsah kabelek a tašky do fitka, že si jako rozstřídím tu kosmetiku, tak jsem si říkala, že vám v rychlosti ukážu, co tam mám. Mekrtěnka, Powder Kiss, tahle nádherná. Ale chce to na ní mít dobře připravené rty, protože jinak no se to pravděpodobně nikdy nezaostří. Je to Sweet No Sugar, chce to mít prostě dobře připravený rty, jinak prostě nevypadá pěkně, takže to si dávám jenom, když mám ty rty v pohodě. Samozřejmě Dior, nosím sebou Lip Maximizer v odstínu 001, to je můj úplně nejpoužívanější lesk na rty na světě. A potom tohle Lip Maximizer Serum, který obsahuje kyselinu hyaluronovou, má takovou jemně přirozenou světlounkou růžovou barvu a je fajn v tom, že opravdu jako hodně dobře hydratuje, takže když mám ty rty popraskaný a není to na to dávat si na ně vyloženě lesk nebo rtěnku, tak používám to. Potom tady mám od Summer Fridays tenhle Lip Butter Balm. Já mám ten odstín, tohle je podle mě vanila, pokud se nepletu, teďka to tady nikde nevidím. Ano, je to tady úplně dole malinkým písmem vanila. A teda já vám ale řeknu, že to není tak dobrý, jako je skvělej, je fantastický, ale není tak dobrý, jako byl ten v té kovový tubičce, má trošku jinou tu konzistenci, ale jako je skvělej, můžu doporučit, je to opravdu krásně hydratační balzám, ale ten v té kovový tubičce, ten původní, ten mi prostě seděl víc. No a pak tady mám další dvě rtěnky, tohle je Showstopper od Estée Lauder, kterou jsem si koupila, nádherná, překrásná. Světlonka nude, krásná krémová rtěnka, kterou právě snesu, i když mám suší rty. A potom tenhle Dior odstín, ale teda vám řeknu, že to už je nějaký prehistorický odstín. Tohle je ještě v takovém tom balení, který už se snad ani nevyrábí, kdy vlastně to Christian Dior logo bylo takhle na tom vršku. To už teda jako dlouho není, takže tu vám asi ani dolů nenalinkuju, protože ta podle mě už k dispozici jako 100% není, ale prostě to je tak nádherný odstín. Takováhle kráska to je a podle mě je to odstín balerína, je to možný? Tak ne, balerína, odstín 531 Rose Crinoline, ale já vůbec nevím, jestli tenhle odstín se ještě vůbec dá koupit, ale je nádherný, jakože fakt nádherný. No a já se teda teďka musím zabalit nahory, protřídit to tady, to je moje taštička, co mám ve fitku, takže nějaká miniatura řasenky, MAC Studio Fix Powder Plus Foundation, nějaký Bytery Compact na vybronzování, vykonturování a tak dále. Mám tady nějaký linky, nějaký štětce. Já to teďka jdu právě protřídit, zabalit a potom, aby jsme teda nějak včas odjeli nahory. Samozřejmě jsem se ještě rozhodla, že upeču štrůdl, aby jsme měli na cestu. Ano, já vím, nejlepší vždycky, když člověk nestíhá si vymyslet miliardu věcí, které ještě udělá. Takže robot vysává a tady se peče štrůdl. Vyprat milion praček prádla. Takže já jsem si dala krátkých 6 kiláků a tak jsem se osprchovala, umyla jsem si vlasy, jako zvažovala jsem, že vám natočím to líčení. A vy jste ho měli ve vlogu, ale pak mi došlo, že tentokrát na to opravdu nemám čas a že by zase manžel nadával, ale já už jsem teďka vlastně skoro hotová, balím si věci, kosmetiku a tak a oni ještě nejsou zpátky, oni šli totiž dokoupit nějaký věci, protože nám samozřejmě děti od minulého roku vyrostly, že vyrazili do Decathlonu, do Sportissima nakoupit Alexovy lyžařské rukavice, Elence nějaký termoprádlo a tak, aby jsme měli do zásoby. Já jsem vám ještě ani neřekla, kam jedeme, my jedeme do Itálie, no já se těším neskutečně. Tohle už je teda moje líčení. Já to totiž dělám vždycky tak, že když někam jedeme, tak já se jako vysprchuju, umyju si vlasy a začnu se líčit a ty věci, které používám, si rovnou nechávám venku, abych na žádný ten krok z líčení nezapomněla a pak si to nechám vlastně položený na stolku všechny ty věci, pak už to jenom zabalím, takže já vám jenom v rychlosti ukážu, co beru sebou. Tady mám dekorativní kosmetiku, jak můžete vidět, takže sebou beru klasika Hourglass paletka, protože tam je víc těch produktů, najednou můj oblíbený Dior bronzer. Já se ho pokusím otevřít jednou rukou, to mi pravděpodobně úplně jednoduše nepůjde, každopádně ano, miluju ho, tohle je ten odstín 05 Warm Bronze, beru si ho sebou a myslím si, že po návratu už ho asi
vyřadím, protože tady mám nějaký další a tenhle už je skoro spotřebovaný. Nějaký štětečky, pudr, korektory samozřejmě, protože mě čeká moje nejoblíbenější část měsíce, takže se mi dělají pupínky. Takže si beru NARS Soft Matte Complete Concealer, NARS Radiant Creamy Concealer. Miluju ten meruňkový podtón, tohle je kréma Catalana od Stín. A když jsem tmavší, tak používám krém brýle a právě jak je krásně do oranžovej, tak božsky zakryje ty tmavý kruhy pod očima, ty fialový, modrý a tak dále. Samozřejmě dá štětec, ten jde se mnou, to je jasný. Laura Mercier pudr a tady mám teda ještě make-up. Beru si sebou Dior Forever 1,5V, ten matující, ale s tím, že já si ho míchám s tímhle CCčkem od It Cosmetics, protože má v sobě SPF 50, což se nahoře bude hodit. A tady už mám teda nějakou skincare, nějaký skincare miniaturky, jako podívejte se na to. Mám tady tenhle mini superfoliant a tenhle toner od Dermalogica, pak tenhle Dior Prestige Le Creme, na který se strašně těším, beru ho sebou. Potom jako obvykle Estée Lauder Advanced Night Repair Serum, nějaký krémíky a právě protože moje pleť se teďka zbláznila, tak Retinol Clearing Oil a taky beru sérum na řasy a obočí, věci na čučky. A tady mám teda zbytek skincare, samozřejmě ještě jedno SPF-ko, protože prostě hory, že jo, jedeme do Alp. Potom suchý šampon od Balmain a zkouším nově tenhle přírodní deodorant, antiperspirant, který mám z líčírny a jsem zvědavá teda, jaký bude, jak ho budu hodnotit, protože přece jenom celý den lyžování dá podle mě tomu pocení docela zabrat. No a nějaký klasiky a beru si masky, masku na pleť, masku na rty, zahřívací masku na oči, na to se strašně těším a nějaký další masky pod oči a masku na pupínky, tyhle teda nejsou moc dobrý, ale já už je tady mám doma, koupila jsem si je, tak je chci dopotřebovat a na vlasy samozřejmě leave-in conditioner, K18 olejček a potom si beru miniaturku šamponu a kondicionéru od GISu a to je takhle všecko, už to jenom musím dát dohromady a zabalit. Tady mám veškerou skincare, že jsem sem přidala ten 2 v 1 čistící a odličovací gel od Dermalogica, tohle přijde do batůžku, neberu si kabelku, beru si batůžek a mám zabaleno, co se týče kosmetiky a všech těch věcí, které bych nutně potřebovala. Ještě si teda samozřejmě budu muset vyfoukat vlasy, protože jak vidíte, tak je mám mokrý, protože jsem si je myla. Mám v nich teda jenom nějaký pečující produkty teďka a ještě si je vyfoukám a budu mít doopravdy hotovo a ještě čekám právě na manžela. Já vlastně ani nevím, jestli jsem to dořekla, ale manžel právě šel s dětma koupit nějaký ty věci. Ještě jsem ho teda vyslala, aby mi koupil boty, protože jsem zjistila, že vlastně nemám žádný normální nepromokavý boty, takže mě ještě chudák scháněl boty, ale právě ještě nejsou zpátky, takže tím pádem bych řekla, že vlastně docela stíhám, teďka je 14.07 a já jsem si říkala, že na tomto místě asi ukončím tento vlog a po cestě pravděpodobně začnu nový vlog, říkala jsem si, že vám asi taky něco budu vlogovat na horách, asi spíš něco málo a zase to spojím do nějakého toho weekly vlogu i potom, až se vrátíme, protože nevím, jak moc budu vlogovat. Nicméně, pokud se vám dnešní video líbilo, já budu moc ráda, když mi dáte palec nahoru, když mě budete odebírat, případně mě můžete sledovat i u mě na Instagramu. A já doufám, že jste si to tady se mnou užili, že jste si odpočinuli, že vás to bavilo. Určitě mi dejte vědět, jestli vás to bavilo, co se vám líbilo, co se vám nelíbilo, co jste dělali během uplynulého týdne vy. No a to bude ode mě všechno. Mějte se nádherně a já se na vás budu těšit zase příště u dalšího videa. Ahoj!